Zelená je tráva, sůl je na zlato, to se mi to nerýmuje, jak z toho teď vybruslím, la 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 la. Tak, moji milí, vítejte u dalšího vesela, videa, vesela z vesela, jak se mi to hezky tak jako dohromady všechno. No, možná je to zrovna tématem, s kterými se chci s vámi podělit, no to mi to jde hezky. Tak, je to kmín. Kmín asi znáte. Já mám malej kmín celý, pak mám zásobu od loňska a pak mám tady skvělý mlýnek české výroby, takže tady melu, melu, melu. Protože ten mletý kmín přidávám fakt jako do všeho. No a proč kmín? Proč s tím dělat takový cabiky? Kmín teďka voní úplně krásně, cítíte? Mám ty voně ráno. Já myslím, že teďka bude v prodeji čerstvý kmín, takže proto nahrávám i video, abyste si ho pořídili. Koupila asi půl kila. Ale co s ním dělám? Jako navaření jasně, to dávám do všeho. Nám se to teda i osvědčilo, protože jsme měli toho malinkatýho Davídka, takže jsme kmínovali všude a bříško bylo úplně v pořádku. Maminka kmínovala, všichni kmínovali, všichni jsme kmínovali. Ale co jsme si začali dělat, tak odvar. Stejně tak, jak se prostě vaří čaj, někdo prostě dá ten kmín jenom do ty horké vody. Za mě to je málo. Že to slabý. Takže já jsem dala přiměřeně vody, žličku kmínu a nechala jsem to 5 minut vařit, pak ještě třeba 5 minut odstát. No a to jsem buď dělala takhle samostatně, anebo jsem do toho dala ještě zázvor, vařit, samozřejmě nastrouhaný. A to jsem třeba nechala i 10 minut. No a pak do hotového sceděného jsem přidala med, a citron. Vitaminová bomba. Úplně jako prostě na celou zimu nepotřebujete žádné další věci. Takže to jsou varianty, co dělat, jak to dělat. Třeba máte i jiné nápady, kam si ten kmín přikládat, jak to může být ještě lepší. Ale já jsem si vypsala prostě na papír, si to nemusím pamatovat, protože v hlavě nosím tolik věcí, tak bych ji musela mít hrozně velikou. Tak v kmínu jsou antioxidanty a prostě má protizánětlivé, protikřečové vlastnosti. Takže prostě kdekoliv něco je tak hnedka ho můžete vzít. Je zdroj vlákniny, minerálních látek, železo, měď, vápník, draslík, selen, zinek, vitamíny E, C. No ale když si vezmete, jaký malý množství použijete, tak prostě je to tak. Takže co se týká ještě toho vaření, prostě kmín je známý prostě hlavně na brambory. A já třeba, když jsem vařila brambory a teďka poslední dobou prostě jako, jak to vylepšit. Takže hodně kmínů, dala jsem třeba i bobkový líst a další koření, i když ty brambory byly malinkaty a celý. Ale prostě do těch brambor to natáhlo neuvěřitelnou takovou jako sílu. No a ten mletej, ten mám ráda, ale namelu si ho doma. Prosím vás, nekupujte si to mletý, to je 100 let starý. Jo. Takže čím si můžeme podpořit, špatně položená otázka na zpátek. Kmín, jak na nás působí? Podporuje trávení, je proti nadýmání. To je takový hodně, hodně známý. Na nadýmání ještě fenikl a na zažívání, a ten znám i z esenciálních olejů a ten mňam, mňam. Takže na bolesti, na křeče, všeho druhu. A ono i u toho, jako si to dáte jednou a je potřeba si to dát třeba 3x denně ten čaj a několik dní a pak to vysadit. Ne, že si dám jednou a čekám. Hele, není to chemický prášek, který vám takhle úplně zatemní všechno a myslíte si, že to pomůže. Takhle příroda nefunguje. Tak to teda ne. Tak jdeme dál. Předmenstruační bolesti, aha, tak to jsem nevěděla. Pro maminky stimuluje mléko, takže dobrý příkojení.
Pomáhá při hubnutí, posiluje kosti, snižuje cholesterol, dobrý na paměť, při zánětu močového měchýře, uklidňuje, takže nerváci, wow, čistí krev. A to i když sníte něco, tak jako se přímo trávíte, tak to opravdu asi i po nějakém alkoholu. Podporuje vykašlávání, tak to jo, to jsme si dávali, když bylo potřeba proti bolesti. No ale bacha, při odvíkání kouření a pití, no ale tak to nevím v jakých dávkách. No pokud je nějaký dobrovolník, co to chce se mnou zkusit, tak ale se podělím ještě o loňský nebo letošní a udělali bychom brutální kůru a to by bylo, aby nebylo. Ale tak kmín budu doporučovat v každém případě, tak si to pamatujte, až ke mně přijdete do poradny a budete chtít odnaučit kouření, podpoříme to kmínovým odvarem. No, takže kmín, pokud máte na mě nějaké otázky, pište, pokud se chcete objednat, pište, 15-minutovou konzultaci máte u mě jako dárek a co bude dál, je prostě takhle ve hvězdách by se dalo říct, ne, záleží na vás, jak se rozhodnete. Mějte se krásně a zase příště, ahojky.